Tak, vítajte milí diváci pri ďalšej časti Červeného stanu a ja dneska priamo naživo zo stanu z Jurtičky vás vítam aj s mojimi hostiami, takže vítajte, vítaj Pavel Surma. To jsem rád, že jsem mohl přizvat, jako přímo takové pozvání tady v Červeném stanu, úplně se z toho těším. A vítej František, Klapka. Ahoj, zdravím všechny diváky, zdravím tebe, Map, i Pavla. Tak my jsme mali včera prednášku v Lučenci, jsme si to užili, bylo to velmi pěkný čas, jako vždy přišli krásní ľudia. A keďže jsme takto spolu v Lučenci, tak já jsem si nechcela nechať ujsť tu príležitosť, keďže ráda nahrávám, rozprávam sa a zdieľam to teda so svetom, tie rozhovory práve s Pavlom a Františkom, tak som si nechcela nechať už tú príležitosť, že by sme teda mohli spolu či už pohovoriť, alebo poplynúť, alebo byť aj takto na kameru. Tak celkom je teplo, tak uvidíme, či... Ne, tak sme si to tady v Jurtě teďka trochu vyvětrali, udělali jsme si tady malou klimatizaci a venku je fakt krásně, nádherný a my si to tady užíváme, jakoby. Je to nádherná zahrada, krásný prostor, je to super tady. A teď to téma. Ja čo vnímam také téma, čo sa nám nesie akoby od včera, čo sme tak aj večer ako preberali, je, že keď vlastne hľadám to spojenie, tí napríklad nástroj alebo ľudí, ktorí idú do toho života v slobode alebo proste žijú ten slobodný život, tak niekde, aj vlastne včera, keď sa vás tí ľudia pri stole pýtali, že vlastne ako to prišlo, tak niekde v nás alebo vo vás už od toho detstva, možno aj cez tú strednú školu, bolo niečo také, niečo v tom vnútri, čo nás hnalo, čo vás hnalo k tomu, že toto, čo vidíme okolo, tie vzorce, tie presvedčenia, čo sme videli možno na rodičoch, proste na ľuďoch okolo, tie nie úplne naplnené životy alebo tie nejaké proste utrpenia, že to predsa nemôže byť všetko. To bolo akoby také prvé. A druhé, že keď sme objavovali tie cesty, hej, každý cestu svoju, možno cez spiritualitu, cez koncepty, ako ty hovoríš, koniec konceptu, a cez tie koncepty, metódy, presvedčenia, hej, kde to malo byť o nejakej snahe, musíš veľa meditovať, musíš to a potom možno raz sa niekde oslobodíš, tak toto ako keby nám tiež nešlo do hlavy, že chvíľu sme v tom boli, ale veľmi rýchlo sme ako pochopili, že ešte aj z toho treba ísť von. Tak ak by sme mohli nejako začať tým, že aké ste mali vlastne vy tie pocity, alebo čo bol vo vás, čo ten hlas vo vás hovoril, že ako... Čo bol ten motor? Čo bol ten motor a motív to vlastne objaviť pre seba. Františku, to je taká ťažká otázka, tak předávam ti slovo. Tak pro mě to bylo to, že z toho pozorování toho života jsem vnímal, že to, co se děje kolem mě a toho, čeho se účastním v tom životě, že nesouzní se mnou s tou bytostí. Že to prostě nezapadá a tím pádem vlastně jsem vždycky věděl, že to jde i jinak. A takže to jde vlastně. Mm-hmm. No já, když tomu tak můžu říct, teď jak se zase té otázce vracíme, tak já jsem pořád hledal nějakou, jak kdyby takovou, jak je to správně, a to mě nějakou spravedlnost, něco, že tohle, jak to na tom světě funguje, je špatně. Já jsem tam pořád měl spoustu věcí, stále se opakovaly takové vzorce, já nevím, že když někoho někdo jako obalamutí, okrádá, když někdo někoho zneužívá, že toto je špatně. A když jsem si všiml třeba, jak já jsem to vnímal, tak jsem se snažil být určitým způsobem i vyhovět každému a prostě pronikat do toho, co je správně, ale
dlouhou dobu ta moje cesta vypadala, že pořád někomu nějakým způsobem se snažím vyhovět, pomoct, něco udělat, být kamarádský, být super, být takovej nebo onakej. A stále mi to nenaplňovalo. Ale ta touha jako po nějaké svobodě, nebýt součástí toho systému, to jsem velice rychle rozpoznal, že chodit do fabriky, makat, vzít si půjčku a mít byt je vlastně novodobý otroctví. To jsem nechtěl. Z toho jsem vystupoval, zkoušel jsem to přes umění, přes malování, realizovat se jinak, než to, jak tady bylo ve vzorcích nalajnovaný. Čiže aj mi to tak ako logicky ide, že si chlap a vlastne to podobné vlastne František zdieľal, hej, že si videl, že tí ľudia vyštudujú vysokú školu, neviem čo, a skončia niekde vo fabrike a že vlastne to je ako, to má byť to celé. A ja som to vlastne, možno za to, že som žena, že vy ak idete vlastne muži v tú realitu, tú hmotu, tak ja som zase vlastne tie vzťahy zase. Že mne nešlo do hlavy, že keď som videla tie moje tety, hej, videla som ich, aké mali manželstva, alebo mojich rodičov, alebo ľudí okolo, a hovorím si toto, že na začiatku taká láska, taká príťažlivosť a pre také hovadiny, nejaké ego, nejaké proste, nešlo mi to do hlavy, že kde mizne tá láska, kde mizne tá vášeň, prečo to rok mi ako nerastie. A to bol zase môj motor objaviť, ako vlastne žiť tie vzťahy, hej, alebo tiež s kamarátkami, že proste chcela som žiť ten úplný slobodný vzťah s kamarátkami, ako vo filme, že si všetko môžeme povedať, poplakať, že tam vlastne nie je závisť, že tam nie je proste nejaké ohováranie. Takže to bol zase môj motor, ako žiť vlastne tie vzťahy v tej slobode, aby nám v tom ako bolo dobré, a nie, že to všetko akoby ide dole vodou. U mne v tom vztahu to byl spíš... My jsme se s Ivet našli velice v raném mládí a pro mě to bylo na jednu stranu velice důležitý, prostě možná, že kdybych měl 3 nebo 5 blbých vztahů, tak bych ji rezignoval a prostě jako asi bych prostě byl v určité fázi úplně znechucen kompletně, že by to měl taky svůj motor nějaký, ale tím, že jsem věděl, že prostě mám, měl jsem důvěru, že mám někoho na své straně, tak jsem měl daleko víc jak kdyby i síly. My jsme to, ty věci a ty kroky a ty změny podnikali společně. Je fakt, že kolikrát já jsem rozhodl a ta věc se vlastně tak nějak vnitřně připojila, protože intuitivně tušila, že to je dobrý, ale má cenu stejně protestovat, protože když jsem se rozhodl, tak už tam skoro nebylo, jako v mojí mládí nebyla cesta zpět. Cesta zpět z čeho? Z toho rozhodnutí, jako třeba jsem si řekl, budeme migrovat, a ta Ivet měla pochybnosti, ale věděla, že mě nepřesvědčí o tom. Takže buď se přidá, nebo by buď se přidá, nebo nešlo. Prostě, nebo jako věděla, že to. Ale já jsem někde ve vnitru jsem nepochyboval, že se přidá. Jsem pořád měl důvěru, že tu se student spolu, že jsme se takhle našli. Ale nevěděl jsem, jak dlouho to vydrží, a vydrželo to 40 let a mělo to všechny nahoru a dolů, co se ve vztahu dá projít. A koľko je tomu, čo žijete, takýto slobodný vzťah? Vlastně od té doby, co já jsem se osvobodil. Že? Ona, jak já jsem se začal osvobozovat, tak tam se všechno měnilo. Ona se začala uvolňovat a vyzrávat jakoby v té své kráse. Bylo to všechno... Čiže těž se k těbe přidala na cestě do té slobody? I stačilo to, že já jsem nebyl takový magor. Už potom... To mi inspirovalo. Jo, to úplně stačilo k tomu, ona nepotřebovala nic jakoby pořádně dělat, protože kdyby ona se dřív osvobodila, to jsem zmiňoval, tak moje ego by to asi nedalo. Nevím, jestli bychom spolu vůbec nevím, jak by to bylo ten sen, a nedovedu si ho představit, jako vadilo by mi to a prostě bych to nechápal, že. Ako si ty precházel tými vzťahmi, alebo skôr tým vnútrom, vnímaním seba vlastně? Alebo teda vnímaním vzťahov cez seba. No, já jsem si to nějakým způsobem vyzkoušel, ale vlastně v okamžiku, kdy jsem se osvobodil, tak i z těch vztahů. Jo, takže se vším všudy. Protože ten vztah je zase, vlastně to patří k té mysli. Jo, jsou tam nějaký pravidla, podle kterých se jede, a není tam vlastně svoboda toho bytí. Jo, takže pro mě to osvobození je kompletní i ze všech tady těch vlastně programů, které se skovávají za těma vztahama, ať už jako partnerskýma nebo rodinnýma vztahama, vlastně jakýmakoliv, jo.
a tím pádem se to vlastně může odvíjet svobodně z toho bytí, bez těch pravidel. Čiže nemusíš žít, že čo by otec mal a nemal, ako by sa mal rodič správať, partner a tak. A ako ti to teda ide vlastně v praxi a ako vlastně ženy alebo žena prostě reaguje na vzťah s mužom, který vlastně nejde koncept vzťahov? Ako máš skúsenosť ako z praxe s tým? V podstatě v praxi to jde tak, že jsem teď v tom bytí a počkám, co se bude dít. No a to... No to chápu, ale čo ta druhá na to? To nevím, to bychom se museli zeptat té druhé bytosti. Tak ale veď vidíš, či je pohodě. Já se to tak jako neskoumám. Já můžu za to odpovědět, protože Aničku znám. Takže já odpovím trochu za ní. Ona vlastně jakoby... Jí to otvírá úplně jako zajímavý prostor a potenciál. A ona si to taky užívá. Ona to vidí, že to prostě jako... že to má ten potenciál toho volného, toho nesvázaného a že tam můžeme takhle společně, nebo že tam můžou takhle společně prožívat opravdu zajímavé dobrodružství a pořád vlastně pro ní to rozvíjející, inspirující, je to krásný jako takhle v tom mít. A si myslím, že jsem za ní odpověděl dobře, Aničko, teď tě zdravím. A řekl bych ještě k tomu jednu věc, to znamená, vrátím se k tomu, my jsme vlastně v tom vztahu byli pořád, ale je důležité si uvědomit, že pokud chceme být svobodní, tak v rámci toho vztahu, a to nebylo úplně lehké, vlastně poznat ty závislosti, jak my jsme spolu zívě 40 let byli na sebe závislí, jeden reagoval, ty návyky byly tak silný a podvědomí nešli vidět, jeden reagoval už automaticky nějakým způsobem na to, co dělá ten druhý a bylo to propojení, bylo jako, ono vypadalo, že jsme takový sehraní, bylo nezdravý tady v tom a vlastně díky tomu, že já jsem rozpoznával, že ta Ivet reaguje úplně na všechno, co já dělám, že mě koriguje a ty vzorce jsou pořád stejný, už je zvyklá, abych fungoval tak, jak to je dítě. A naopak, já když jsem něco udělal nebo zazlobil, tak ona měla ty svoje reakce, už jsem věděl, co jí vadí, co tohle. A přesto, že to takhle byl ten silný ten návyk, tak tam byl silný nějaký drang, prostě tohle nemít. Já říkám, já jsem dokonce přišel k tomu, nebo do toho bodu, že jsem říkal, my se to nemůžeme zbavit. Náš problém je, jak jsme na sebe navázaní, našroubovaní a jak na sebe reagujeme. A my se toho nikdy nemůžeme zbavit. To 40 let se to budovalo. A tím osvobozením vlastně tohle jakoby se rozklíčovávalo, opadávalo to samo. A v rámci toho vztahu prošlo i to, že se, nebo v rámci toho, jak jsme se osvobozovali, to dneska beru oba dva, tak ta Ivet si taky musela projít. To nebylo jenom ze dne na den, že já jsem byl takovej jinej a teď jsem říkal, dobře, tak teďka už to bude všechno OK. Ne, ona to vlastně na začátku úplně nesnášela, jako i tu mou svobodu a jak se chovám, jako jak jsou k ní milej, jak jsou střícnej, jak vlastně dělám to, co si kdysi přála, tak to na začátku úplně nenáviděla, měla k tomu odpor a musela to prožít nějakým procesem a my jsme se v rámci toho vztahu, aniž bychom jsme se museli oddělit kompletně od sebe, sám za sebe se dostat do toho. Já jsem nevěřil ani, že to jde jakoby v rámci toho vztahu, já jsem si myslel, že asi bude muset třeba ode mě odejde, v těch prvních fázích, a nebo jsem mi říkal, že si může vzít prostoru, kolik potřebuje a třeba někde odjet na měsíc, udělat si, že bychom to zaplatili, udělat si pro sebe prostor, aby se v tom mohla nějak najít nebo orientovat. A ono se to dělo v rámci toho, jako že jsme byli pořád spolu a je to dobrá zkušenost a mohl bych o ní i jako by mluvit víc. A je to důležitá součást, jsme tady sami za sebe a neexistuje jakýkoliv svázání s tím partnerem nebo podmínka, vlastně nás, ta, není ta svoboda, ta láska, to naplnění pak nemůže úplně fungovat. No, my jsme s Igorom mali predtým taký mechanismus, že jsme akoby, keď jsme se zapli jeden druhého, tak jsme vedeli něco použít, aby jsme z toho vystupili, až potom jsme vlastně přesně přišli do bodu, že už sme sa ako keby ani nechceli zapínať, že už nám to vlastne, že sme sa nechceli o to starať, hej? Že teraz sa niečo zapne, teraz to musíš vystupovať, tak sme si ako tiež rozhodli sa, že ideme do tej slobody. A presne to bol proces, že sa začali uvoľňovať nejaké emócie, ktoré už vôbec nesúviseli s prítomnosťou, že len tak si mal proste nervy na toho druhého, presne ako i ved na teba. A že sme úplne
nám ta realita ukázala, že ty naše emocie v podstate absolútne nesúvisia s tým druhým. Igor tiež zažíval, že on mi predtým vyčítal, že niečo mu nejak poviem, nejakým tónom. A potom zrazu zistil, že nech to poviem akokoľvek, on keď má raz nervy, tak vlastne má nervy a není to o tom, že ja mám zmeniť, ako to poviem. A to isté ja som vlastne zistila, že ja keď mám nervy, tak je proste nájdem si, hej, za čo môžem mať na ňo nervy. Takže tiež sme vlastne prechádzali tým oslobodením, že už sme prestali úplne akoby očakávať, že ten druhý niečo má zmeniť, aby mne bolo dobré. A to teda ja vnímam, že presne je tá sloboda. A potom tam zrazu príde, ako to, čo si povedal, že všetko to, o čom predtým snívala, že zrazu vlastne si to tam prirodzene je, tá pohoda, alebo ten kľud, tá milosť. A zrazu, keď už vlastne nemôžeš zvaliť nič na toho druhého, tak potom zase príde, že už sa vlastne vidíš, hej? Že keď máš nervy, už na ňo to nezvalíš, tak už len musíš sa ako ano, ano. Do seba. Ano, za začátku to bylo tak, že vlastně já jsem říkal, já ti tak nějak, jak kdyby, já jsem se v určitých věcech jenom vyhraňoval, že tohle ne, a jinak mi to bylo úplně jedno, co nás si dělá. A teď už je to takový, protože jsem věděl, že si prochází nějaké procesy a dával jsem jenom ten prostor pro to, aby si je mohla projít. A to fungovalo i tak, že ona týden na mě byla jakoby zlá. A potom přišla, a mě to ani nepřipadlo, že je na mě zlá, ale ona to tak cítila. A pak přišla a říká, já jsem na tebe byla fakt hnusná ten týden. A já říkám, jo, super, to muselo projít, jo. Ale když prostě ona se začala zaháčkovat do něčeho, tak já jsem řekl stop. A musel se, jí se to nelíbilo a já jsem jí řekl, dívej, je to tak a tak, jo. Prostě ty teďka jedeš tu svou starou notu, jo. Toto je něco jiného a je dobrý, že ti to říkám a mě to je jedno, jak ti s tím budeš. Já ti to řeknu a ty to nemusíš dělat nebo cokoliv, já ti to jenom říkám, je to v prostoru. A je to, to nelíbilo v tu chvíli a za 10 minut už přišla, vlastně říká, díky, že jsi mi to řekl. Jo, a takhle se to třeba může různě jako prolínat a potom se to dostalo jakoby do fáze, kdy byly tam fáze, že jsem vůbec nemohl mluvit o tom vlastně a něco jí říkat, jak to je, protože ona to nechtěla slyšet a já jsem to nedělal třeba měsíc, dva, dával jsem jí ten prostor a tady zní, jakože jí dávám nějaký prostor, hele, jako z toho, když to vezmu z toho našeho osvobozování ve vztahu, tak ona byla ta silnější, protože jinak by, kdyby nebyla, tak by se osvobodila první jako já, jo. To není znak, že já jsem se osvobodil, že jsou lepší, ale tím, že já jsem to prostě, já jsem to měl lehčí tím pádem. A ta Ivet byla ta silnější a vybrala si tohle, jo, projít to. A dneska to vidím, že to ovoce je úplně úžasný a neberu to, že to je finální a že to je konec, jako že ten vztah takhle má být, nebo že to je takový vztah, ale tohle, ale užíváme si to, jo, cokoliv tam proběhne, tak jak říkáš, nemůžeme nikdo na nikoho svalit a vlastně jako já teďka úplně vidím tu kvalitu mojí ženy úplně jinak, vidím tu kvalitu, ta kvalita roste takovým způsobem, že v některých věcích mě přerůstá úplně a je to dobře, že to tak je. František by mohl možná říct, on náš vztah vidí a může vidět něco jinak třeba. Mohl by k tomu třeba něco taky říct, spíš je takový blbý mluvit o našem vztahu jako z mýho. Z mýho pohledu je to moc hezký vztah. Jako. No, tak dík. Ne, tak jako já myslím, že vám to stakává, tak nevím, já to takhle jako nehodnotím. No. Jako, myslím, že to takhle u vás jako mezi váma zapadá hezky. Protože ty tam máš jakoby ten jasný názor na to i do vztahu, jakoby ty koncepty vlastně jsou, jako když lidi jdou do vztahu, tak mají nějakou představu, co by se tam mělo odjít a tím se to odehrává. Když ty koncepty vypustíš a nemáš tam jak ty, tak ten vztah vlastně v stejným způsobem funguje a odehrává se tam úplně něco jiného a je to otevřený pro to nový, ale zase my jsme z toho vztahu nikdy nevystoupili a nehledali jsme o tom. Pro mě je to ještě úplně jinde, protože pro mě i tohle, to, co se děje, nebo i pokud jsou tam věci, které jako mají ty znaky toho vztahu, tak stejně je to ta přítomnost. Mm-hmm. To znamená, já vlastně vůbec tohle se tím nezabývám. Mm-hmm. Jo, já v každý okamžik, já prostě, každý okamžik je přesně to, co má být a za chvilku to bude zase přesně to, co má být. Jo. To je, keď som sa pýtala, že však včera sme mali tú prednášku, že ako o čom budeme hovoriť teraz, že a ty si povedal, že
No, to zase je všetko akoby úplne iné, že zase sa to deje na novo a na novo odohráva. A presne tak vnímam aj ten vzťah v tej slobode, že ja som sa dlho nechcela vzdať tej osobnosti, tých presvedčení o vzťahu, lebo som si myslela, že to ego si myslel, že to bude prázdne alebo nudné, alebo že čo budeme robiť, keď budeme v kuse v pohode a nebude, že čo keď tam nebude vášeň alebo iskrenie, keď budeme taký harmonický. Ale to kúzlo je práve v tom, že zrazu sa otvorí to pole nekonečných možností a ty práve tým, že už nevyžaduješ, neočakávaš, nemáš tie predstavy, tak každý moment vlastne objavuješ z toho prítomného okamihu, pozoruješ, čo sa vlastne deje a ako si povedal, že roste pred očima, tak vlastne sa to proste mení za ďaleko za hranicami tej mysle, že tam naozaj prichádza niečo, čo sme si ako keby ani nevedeli vysniť ano, tou hlavou. Ano. No ale ty máš krásny vzťah, nevzťah, s dcerou. Tak o tom oslobodení porozprávaj v tom rodičovskom vzťahu, ako si tým prechádzal. Pro mě ani tohle není vztah, to je prostě, já tebe vnímám úplně stejně jako jí, stejně vnímám Pavla, stejně vnímám Ivet, stejně vnímám kohokoliv jiného. V tom není žádný rozdíl. No, iba ten, že se stretáváte pravidelně. To mi se taky stretává. No, tak ale přece jako tvoje dieťa, tak hej, že nějakým způsobem ju sprevádzaš. Hej, aj si hovoril, že jste jako volali. Sobě rovnou tu, ne jako dítě. Jo, naprosto na všem, tak jak když se teďka bavíme spolu, na něčem se domluváme, úplně stejným způsobem komunikuji jako s ní. A bolo to niekedy inak u teba? Určite, bylo, no. A čo si vnímal na nej, že keď si to ty zmenil, tak ako to ona? Ja pokud v okamžiku, kdy som skúšel práve tady ty ako rodič dítě, tady ten spôsob, tak to vôbec nefungovalo. Pretože v tom nebyla ta svoboda a byla to manipulace vlastne. Je to takhle přirozený, je to tady takhle naučený a vlastne je to v pořádku, předává se to takhle, ale není to ta svoboda, v které ty bytosti chtějí spolu setrvávat a potom komunikovat. Co bys řekl, Františku, o tom, jako prostě, hlavně teda teďka jsou to ty děti, když o nich bavíme, do jaké míry prostě ta bytost je schopna se sama zase jako bytost o sebe postarat a do jaké míry má ty rodiče strach o to, aby to skorigovali? No, je to vlastně na těch, je to vždycky na pohledu, ne, je to na tom pohledu jako ode mě, ne od těch dětí, protože ty děti jsou úplně stejné bytosti a mají svoje bytí, které se o ně stará. Jo, v okamžiku, kdy my to převezmeme, že to chceme dělat my, tak vlastně přistoupíme na to, že to uděláme líp než ten prostor, to bytí, který nás semka jako přivedlo, stvořilo a udržuje nás tady vlastně v tom stavu. To znamená, jak kdyby jsme byli arrogantně lepší než to božství. Ono to není arrogantní, ono je to vlastně naučený. Jo? Ale určitým způsobem se tam, jako je to, jako já to jsem to chtěl vyzvednout, tu aroganci nad božstvím, jo? Že ta nevědomí je ti vytváří, že ty si myslíš, že to teďka je takhle. Jo, je to a vlastně, nevědomí. No a ty to děláš vlastně podle vzorců, jak tě to naučili ty rodiče, jak to bylo předávané. Většinou ze strachu, že to musíš, ano. Pokud to neuděláš, tak se stane to a tam to, je to z toho strachu. A ty bytosti vlastně všechny, jako ty noví, který se tady rodí, tak, ale i tak to bylo vždycky, ta bytost prostě plno hodnotně, má svoji cestu a nikdo jí v tom, pokud se něco má stát, tak nikdo v tom nezabrání, kromě toho, že ona to takhle má. To znamená, my nemůžeme nic jakoby zachránit, to, ono to navenek funguje, jako, že můžeme něco skorigovat, že můžeme něčeho dosáhnout, ale ono se to zdá, je to velice iluzorní, protože i to je součást té hry a ty, jakoby, i hlavně ty děti, oni ví, proč se sem zrodili. Oni to ví, oni jsou vedeni vlastně svým vědomím a my si naivně myslíme, že když tam jako zahrajeme nějaké hry nebo manipulace, že to je ta výhra. A když to rozpoznáme, že to není potřeba, tak to je hodně velké uvolnění. Nejsou tam ty strachy, obavy, prostě je tam ta důvěra
A je to důvěra vlastně i v nás, i v to bytí, že to takhle funguje a tím pádem se tam vlastně nedějou ty dramata, jak říkáš, dá se domluvit úplně plnohodnotně na všem a nijak to ani neskřípe, že bys to muselo korigovat. To máš tu zkušenost ty? No, neskřípe, to všechno zapadá. No. Tam to potom vlastně, když dáš prostor, tak to všechno plyne stejně tak, jak tady vlastně plyne úplně všechno. Jo? Nejenom v tobě, ale kolem tebe, celá ta příroda. Prostě všechny ty, jakoby, co my pojmenováváme cyklama, tak to je všechno ten přirozený proud, s kterým potom plyneš. A tak a od toho prostě, od toho proudu, z té čisté lásky se to odvíjí i ten vlastně, ten, to tvoje bytí v tím som se trvává, odvíjí se to přesně podle toho. Každý okamžik. A ono, keď je človek, ja by som to nazvala ešte v tej vrstve, kde je naučený, že teda buď niečo robíš a je to lepšie, alebo teda niečo nerobíš a je to bráne ako keby, hej, človek povie, no tak ja som pol roka to mal na háku, hej, a aj tak sa nič nezmenilo. Ja som to tak ako nechal byť, ale to je vlastne tiež ešte stále z tej vrstvy toho, že ako skúšam, hej, že teraz sa snažím, teraz sa tvárim, že to není, alebo že do toho nezasahujem a aj tak sa nič nemení. Ale to je vlastne tiež len ako súčasťou tej jednej vrstvy, ale v podstate to božstvo, alebo to, o čom vy hovoríte, je vlastne ešte vystúpiť za tie koncepty a nemá tam tie očakávanie, že keď nič nebudem robiť, lebo aj to nič nerobenie niekedy človek myslí, že to je vlastne akoby súčasťou, že doteraz som sa snažil, aby som dosiahol výsledok a teraz sa budem snažiť to pušťať a dosiahnem ten výsledok, hej? No. Ja už som tak dlho nič nerobil a aj tak tá práca neprišla, aj tak sa to decko nezmenilo. Takže aj z toho vlastne vystúpiť, kde už vlastne to bytie a tam v tom bytie vlastne tá obrovská hlboká dôvera v ten proces a v to, čo vlastne vy hovoríte, že to vedomie, že sa to vlastne tam deje najlepšie pre nás, čiže sa to ako deje samo, ale nie je to tým, že ja tým ničím nerobením dosiahnem niečo, ale sa to ako naozaj deje. Ono to je i tak vlastne v tom, tak jak to popisuješ, to sú ty veci, že lidi si třeba myslí, že ten přehnaný zenový klid je o to ono, jo? Prostě je to úplně jedno, tam není rozdíl mezi velkým hněvem a velkým klidem, jo? Protože to je prostě, to je pořád ten život tady plus a minus. Ale my, když se vlastně dostáváme, že za to, to znamená do té nuly, z té nuly se děje, je ten klid, prostor je plný. On není nijak jako tichý úplně v tom slova smyslu, protože ten proud tvoří vše. A ten klid my zažíváme v tom, že vlastně nezasahujeme. Že vidíme, že je něco naplněný, plný, kompletní, že to prožíváme, to se nedá popsat slovy, ale z tohoto prostoru není potřeba, z tohoto pohledu vědomí není potřeba do něčeho zasahovat a vše jde tím proudem, tak jak má být ten život. Tady, jestli to, jak kdybychom chtěli zasahovat, jestli strom jako má růst na pravou stranu nebo na levou, to není vůbec potřeba, protože ten strom roste přesně, jak má růst a on si uschne, kdy má uschnout, anebo cokoliv. Ale tím prožíváním naším, že tady prostě bylo velké sucho a on uschnul a že to je tragédie, vlastně to je ta nesvoboda. Ten strom je pořád jakoby stromem, který se naplnil v tom životě, plně se demonstroval a je mu to úplně jedno, jestli uschnul za 2 roky nebo za 5. Na tých besedách se pekne ukazuje, alebo na tých stretnutiach, že keď vlastně začínáme, alebo keď začínate, tak niekedy sú vlastne tie emócie tak veľké ešte a neuchopiteľné, že človek povie, že nevie, keď práve tá emócia ide, že sa nevie, ako dostať do toho klidu alebo tak. Ale ono všetko to vlastne ako keby je taký proces, že to vlastne ide po tej špirále a už len to, že si tomu dávame pozornosť a že všimli sme si na sebe, že keď je tá emócia, že neviem z toho vtedy vystúpiť, už to je vlastne stenčovanie tej vrstvy alebo tej, hej, že sme vlastne otrokom tej drámy. Čiže každá taká pozornosť, či už sme priamo v tej emocii alebo potom, alebo predtým, tým vlastne ako seba poznaním, poznaním toho, ako sa cítim, ako to prežívam, kde v tele to je, aké veľké to je,
tak tou pozornosťou sa to akoby zjemňuje, až to potom zrazu viem normálne svojim vedomím uchopiť, áno, takto sa cítim v takých situáciách, cítim to v tele, aj ako to prežívam, až to vlastne akoby už stále viac a viac viem uchopiť, až to vlastne môže akoby odoznieť. A aj keď je človek ešte akoby v tom veľkom chaose myšlenkovom alebo emočnom, tak ono práve tou pozornosťou a tým, že to nebudem riešiť, že do toho nebudem naskakovať, ale že naozaj to budem akoby pozorovať z toho svojho bytia, tak sa to celé začne akoby samo regulovat, samoozdravovat. Samoozdravovat. Mhm. A je dobrý, třeba z začátku někdo řekne, že má v sobě hněv a proč to pořád někde jako vylízá. Pokud by to tam nebylo, tak to nevyleze. A má se to projevit. A čím víc my to chceme regulovat, zastavovat, tak jdeme proti sobě. Má se to projavit, je velmi osvobodzující veta, protože my se hned začneme vinit. A už by som to nemala cítit, však už jsem s tím byla natrapila. Tak. Ale tím to právě jako blokujeme a predlžujeme vlastně, alebo jsme s tím v odpore, tak to len zase jakoby se snažíme potlačit. Přesně to tak je. My se snažíme vlastně ten odpor, my to nechceme a tím pádem se to opakuje, děje se to. A je jasný, že spousta lidí jezdí na různých seminářech, kde mysleli, že energeticky tohle jakoby vyřeší. Vyřešili spoustu věcí, jako spoustu věcí se vyřešilo regresema dřív, spoustu věcí poznání různýma technikama, ale vlastně i tohle byl určitý odpor, protože my jsme chtěli něco jako ovládnout, změnit a ta naše cesta, kterou my, nebo to není cesta, já vlastně zprostředkovávám, nebo František, zprostředkováváme jenom zkušenosti, které žijeme. Ani na nich netrváme, že by to měla být nějaká velká pravda a tohle. A ty věci se dějí stejně zatím, to se nedá nějak ošidit. Pokud ty v té svobodě žiješ, tak to žiješ vlastně pro sebe. Ty to víš, já to nepotřebuji nikomu jakoby dokazovat. A ono se to dá jakoby nacítit tím, že vlastně ty lidi rezonují asi, kteří to mají podobně, tak s tím rezonují. A proto chodí i na ty besedy a tam se setkáváme a vyměňujeme jenom ty zkušenosti. Ono, mně to aj přijde jako, že to dosť, do velké míry závisí ta rychlost té změny a to oslobodzování od ochoty pušťať ty naše představy o tom, jak by vlastně něco malo být a zároveň od ochoty sám sebe dovolit mať to už jinak. Že proste príde niekto na terapiu a proste to je jedno, ako spravíme tú terapiu, ale on vlastne ako uchopí, že takto to máš, nemusíš to tak mať, toto, hento, tamto. A proste ten človek príde domov a takto dokáže vlastne, hej, že presne aj ty si zdieľal taký príbeh a mne sa to nedávno stalo, že proste príde niekto a povie, že zachránil si mi manželstvo, zachránila si mi manželstvo, len tým, že on zrazu niečo uchopil, pochopil, prišiel domov, proste sa prenastavil a zrazu to vlastne sa celé povolilo. A zase niekto môže chodiť proste na milión, proste či terapii, či zoomy, ja neviem čo, ale keď vlastne lipne na tej obeti, na tom, že vlastne to tak musí prežívať a ani si nevie predstaviť, ako by ten život vlastne už vyzeral bez toho utrpenia, tak to potom nejde. No. A tam je to kompletne takhle v pořádku. Jo? Tam je to kompletne tak v pořádku, protože ono vlastne jako z mýho hlediska já nikomu nepomůžu, protože pokud si někdo přišel pro poslechnout moje zkušenosti nebo rezonovat s tím stavem, tak to udělal on z jeho vědomí. Plným pánem je z toho pohledu on té situace. On si nepřišel nikomu pro pomoc. Jeho vědomí vytvořilo situace, kde si může prostě jakoby zobnout nebo rezonovat v tom, co potřebuje vědět. Jo? To je dobrý jako vědět, že spousta jako lidi si musí myslí, že potřeba něco jakoby venku, někoho nebo něčím. Je to hezký, proto se setkáváme, my společně rezonujeme. Ten stav se nedá přehlednout. Ten stav se nedá předávat, protože ten stav jsme každý my jsme tím stavem, ale když jsme spolu, nebo když je nějaká akce a třeba ty akce jakoby děláme, teďka se můžu dotknout i toho, mě napadlo vlastně, že budeme dělat víkendové setkání teď na podzim, asi za 14 dní nebo 3 týdny v polovině září, kde budou jenom takový jako teďka lidi, tak podobný, jak to bylo na Slovensku, který rezonují tady s touto úrovní svobody. A spousta lidí rezonuje silně ještě s jinýma praktikama, věcma a je to v pořádku, že oni chodí na ty svoje akce, ale my tam nechodíme, že by tam mělo něco
předávat, my se tam jdeme setkat a jenom prohloubit, jakoby prohloubit si, vzájemně si prohloubit ten náš vztah s tím vědomím, nebo ten náš projev toho vědomí. A kde to máte v Čechách? Bude to Sobeňák, bude to tam pod Prahou, je to u Rožmitálu, že? A na duhovykoník.cz najde, pokud člověk chce se tam ještě přihlásit, je tam dost volný míst. A je to zase 3 dny, že je to pobytovka? Je to 3 dny a myslím, že ty 3 dny jsou opravdu dobrý. Já nechci, abyste vycházeli ze svého komfortu, jak dřív, prostě, ale ty 3 dny, kdo se rozhodne a vyjede z toho svého, tak je to super, že to udělá, protože tam je potom v tom balíčku komplet vše. A my ho nenastavujeme, ten balíček, vy si to vybíráte, je to vaše rozhodnutí, užít si to tak. A jako já to beru jako highlight tohoto roku úplně, jo, to setkání. První bylo na jaře, tady na Slovensko, to jsme měli, spolu jsme si to užili, sama bys mohla říct, jestli byla vlastně s náma poprvé takhle, jak jsi to viděla ty, to setkání? No, mě jako z mého pohledu je to trošku aj vysnívané, lebo ja keď som vlastne vošla do tej ezoteriky, tak ja som ako očakávala, že tam ako vládne mier a láska medzi tými ako z môjho pohľadu starejšími, hej? Že v tej politike som chápala tú rivalitu a teraz som prišla na túto EZO scénu a pozerám, to snáď není možné, však tu majú byť tí ľudia v mieri a v láske spracovaní a prečo žiarlia súťaže a neviem čo. Takže ja si to je ako také moje téma, že to chcem zažívať a toto vlastne sa deje samo, hej? Že tu si vlastne tí ľudia to objavia, môžu nejako sprevádzať, každý v tej svojej esencii a zrazu sa stretneme a je to úplne ako úplne normálne. Ani práve tam také nie je, to z toho starého, z tých starých vzorcov a čiže pre mňa to bolo ako na všetkých úrovniach, nie len ako na tej ľudskej, ale na tej ako profesionálnej, že hej, však tak toto má byť, toto je vlastne to normálne. No a práve aj tí ľudia, hej, že tam už vlastne prídu aj takí, ktorí už či už to chytili cez tvoje zoomy, alebo len proste práve cez videá, cez tie červené stany, či s tebou, či s tebou, či s Jirkom. A vlastne to doma žijú a prídu sa tak akoby ukotviť do toho, pretože aj mne dobre padne stretnutie s vami, však aj vy sa práve radi stretávate v tom. A keď sa raz za čas takto môžeme stretnúť a prepojiť, tak je to také ako aj potvrdenie seba, že to, čo doma žijem, že hej, že proste ide mi to super a že žijeme tak akoby viacerí už. Vlastne Tára Svobodová to opravdu mne napsala, že to bylo nadčasový. Proste, že si to nedovedla predstaviť pred pár lety třeba, že by tohle vůbec takové setkání mohlo proběhnout. A v také lehkosti. Ano, v také lehkosti. A organizačně my jsme s Renatou, kterou zdravím, která mě to pomáhala připravit organizačně a byla ten hlavní manažer toho setkání, prostě, a která nikde ani nejezdí mezi nějaký lidi, nic pořádně nesleduje. Udělala pár mých besed a prostě jsme kamarádi a řekla, s tebou do toho půjdu. A to prostě všechno šlapalo, tam prostě nebyl zádrhel. My jsme vynaložili minimum organizačních schopností na to, aby to tak krásně jako fungovalo a plynulo. A to ti potvrzuje, že to jde, jako že to jde, že nepotřebujeme jako úplně si to jako všechno plánovat na všechno. A dřív jsem to odsuzoval, jsem si říkal, prostě pokud se nepřipravíš, jo, tak tam může něco jako rupnout nebo nebude to fungovat. A ty lidi, kteří to brali ležerně, to není ležerně, tak jsem i odsuzoval, jo, potom se to zvrtne a tady to máte. Ale dneska vlastně vidím, že to není žádný ležerný, to je ta důvěra, že to poplyne a že to bude tak, jak má. A ty sama říkala, že i tuhle besedu schystala takovým, že nejsi zrovna ten, který to má všechno v pořádku, zkontrolovaný, kolik lidí, ty přihlášky a tady ty věci a pouštíš to, plynulo, no. A plynulo to, všechno zapadlo, bylo to plný do posledního místečka. Ani jsme to neměli nějak spočítaný a všechno se doplňovalo. A ještě v Lučenci, kde jakoby se zdá, že ještě méně, málo takých lidí, ale prostě či přišli z východu, zo západu, kdo tam mal být, tak prostě si docestoval. A naozaj ta skupina byla krásně vyladěna. No. Super. Takže my si můžeme vlastně dovolit úplně všechno, pokud nás to naplňuje a cítíme to, tak z této úrovně můžeme jít do jakéhokoliv projektu a vy vlastně se díky tomu můžete zúčastnit takového projektu, podívat se na to, jak tam prostě já celý den lítám a snažím se to moderovat a tady ty věci, jestli je tam nějaký stres a vlastně to si ochytáte kompletně vše, jo, prostě někdo má stres z toho, že už dostal špatný oběd a prostě a já jsem dřív, když jsem dělal takový nějaký akce svoje, tak jsem byl od rána do večera jako
takový v napětí a v nervozitě. A dneska si to plně užívám, jo. A tohle, mám super pomocníka Františka. a František by nám ještě jako by mohl říct něco třeba možná k tomu setkávání, jak to vidí on. Ten prostor je jako fajn, protože ta akce, jak je víkendová, tak jednak jsou tam, jednak je to podporovaný, jsou tam ti lidi, že se podporují mezi sebou, zároveň je tam vlastně prostor i mezi těma besedama pro nějaký doladění nebo setkání se, jo, což většinou jako neformálně, jo, takže všechno tam jako je to úplně jiný, jo, to setkání je daleko páteční neformální besedě, jo, dostávají slovo někteří, kteří to vůbec nečekali a jsou z toho sami překvapení, plyne to, všechno se děje, my to úplně nevyhledáváme, ten musí teď mluvit a takhle, bylo to hezký, no. Takže to by bylo tak nějaká i reklama tady na to, protože Jirenka z Duhovýho koníku, která vlastně tady tu českou část převzala organizačně a dneska dělá besedy Jirkovi, Jardovi, Greenwaldovi, kdy před rokem si o tom, nebo před rokem a půl si o tom jenom snila, že by něco takového chtěla dělat, tak se jí to teď děje a je to krásný se vidět, že se tam zapojují i takový jako, že vlastně i ona z toho profituje, jako by malá firma, která začínala prostě zdravou výživou, pobytama se zdravou stravou a hlavně dělají pro děti krásné akce, jo, prostě dělají roky letní kempy, tábory pro děti a teďka to rozšířila o ten vědomý, jenom že si to přála, se to rozšířilo o ten vědomý rozvoj v té jednoduchosti. Áno, presne, akoby je to o tom, že my si niečo ako zaprajeme, že príde ako ten záblesk alebo ten práve ten otisk niečoho a potom to človek v podstate aj pustí, nejde to tlačiť, nejde to hľadať a zrazu zistí za mesiac, niekedy za týždeň, niekedy za deň, že vlastne to hneď akoby prišlo, takže aj práve to zvedomovanie je, že všimáci, ako sa mám, ako sa niekde cítim, či to chcem žiť, či to nechcem žiť, pretože ľudia častokrát sme zaciklení v tých vzorcoch a presvedčeniach a si nevšimneme, že nám v tom není dobré a hlavne, že to ani nemusíme žiť. A práve tým, že sa zastavujeme a si to vlastne ako pomenujeme, tak si zrazu vieme aj pomenovať, že no dobre, tak keď toto nechcem, tak vlastne ako to chcem. A potom úplne fakt, že bez toho tlaku, že práve už to nie je to snaženie, už keď je to z toho bytia, tak to tam je pre nás nachystané a skôr či neskôr k tomu dovibrujeme alebo dorotujeme. Alebo. Když to nepřijde, to nemá přijít, nepřijde. Já vím, že pro někoho to může na začátku znít takový tlachání o tom, jak to bude, nic nedělání a takový, ale je to opravdu hluboký proniknutí do našeho bytí a nebylo to tady samozřejmostí dlouho. Dlouho se pracovalo přes nějaké usilování, ale i energeticky, nějaké zlepšování nebo léčení, ale my víme, že tady, a teďka se to prostě demonstruje, že tady je síla, která všechno uzdravuje. Tak a to nic nedělání, zase není to úplně nic nedělání z té hlavy, jako si my představujeme, že někdo pově, že a snažím sa, aby mi nevadilo to, čo mi vadí, hej, že to je proste len presne zle uchopené, že to vôbec, že ti nemá vadiť, čo ti vadí, ale máš byť s tým, kým ti to vadí, dokiaľ ti to ako prirodzene neprestane vadiť a tým pádom už není nutné to zažívať, hej, čiže aj pozor na to, že ako my si to z tej hlavy vysvetlíme, to ty by si to tak dobre vedel povedať, že to není to nic nedelaní. Ty si to řekla, som to práve chtěl upřesniť, to ako to není nic nedelání, ako že nic nedělám. Já vlastně jsem v důvěře a mám plně pozornost v tom bytí, jakým způsobem vlastně se to odvíjí a vede. Jsem vlastně v té pozornosti, ale ta pozornost není činnost. To se děje samo. Já v tom jenom jakoby jsem, ale to není nic nedělání. Pokud bych přistoupil na nic nedělání jako z hlavy, tak v ten okamžik se nebude nic dít. Jo, protože jsem přijmul, že se nic neděje, tak my vlastně pokračujeme v tom životě dál, děláme všechno, co nás zajímá, jo. Pokud máme nějaký nápad, tak ho vlastně ho realizujeme, ale už to není z toho, jako z té pozice, že tam velice dobře rozlišíme, jestli ten nápad je vlastně nějaký impuls, který k něčemu vede, nebo dřív to bylo usilování o něco, že
a tam byly hlubší jako úrovně, jako to ego si chtělo nějak projevit, nebo se chtělo nějak projevit, prostě vytvořilo nějakou akci a na základě nějakých skrytých programů z dětství prostě se prezentovat, být tam ten šéf a dostat tu chválu a tady ty věci, jo, nebo to může být nějaký grilování, udělat ten kamarádům dobře, ale už tam byly skryty očekávání, že vy, když přijedete a já vás tady pohostím a třeba potom se někdo jakoby stěžuje na něco, tak je nevděčník. A tady ty věci byly velice hluboký programy, které jsme si tady táhli, oni nebyli nic špatného, to jsme prostě byli formováni v dětství. A to rozpoznání tohoto fungování potom jo, nám dává ten prostor, že můžeme dělat věci a nemáme tam to očekávání a věci se dějí a my je děláme a naplňujeme. A niekedy to aj chce čas, že vlastne tie vnútorné procesy, že ako cítiť to božstvo, vedieť sa s tým spojiť, keď práve sme odpojení, alebo to celé, ako to prežívať, vnímať, tak jednak je, že každý to máme akoby inak, že si to vlastne musíme tak špeciálne objaviť, uchopiť cez seba, že aj asi to chodenie, matka nechytí tomu decku nohy a nebude to decko, raz sa proste postaví a zrazu ide. Takže tak nejako musí prísť tá naša chvíľa a tým, že sme, že sa stretávame, či už cez tie videá naživo, cez tie Zoomy a tak, tak tam sa to proste nejako deje, ale není to o tom, že ja som na Zoome a od pondelka dačo budem robiť a už vlastne stredu to bude. Čiže v podstate je to len o tom zámere a v podstate ako keby nechať ten čas spôsobiť, nechať sa samého seba vlastne v tom vyvíjať a zrazu zistíme, že vlastne už sme v tom. Častokrát vidím na nejakých pároch, že tá žena veľmi chce, alebo už to nejako má uchopené a veľmi chce, aby už to aj ten muž uchopil. A ja sa v tom vidím, vidím sa v tom v prvom manželstve, vidím sa v tom aj v druhom manželstve, že ako práve keď som bola v tej fáze a že tak veľmi som to chcela, až som tomu vlastne bránila to svojou snahou. A ja viem, že som bola, ja to neviem povedať, ako v takej ešte takej surovej energii, také ako, neviem to presne až tak popísať, ale presne si pamätám vlastne ten stav. A to ako nevysvetlíš, to musíš len ako pomalým žitím, pušťaním, že to akoby odoznieva to chcenie, tá snaha, tie tlaky a tým ako v nás tá kontrola, tá túžba už to hneď mať odoznieva, tak sa to zároveň akoby samo rodí. A pak prosakuje vlastne tá dôvera, že nás to vede. Že nás to vede úplne dokonale. OK. Máš závěrečný slovo? No, že to tak stačí. Jo, jo, super. Každý jste správně jako na tom místě, kde teď jste a jak vlastně to jdete. Každý jste správně, vy nepotřebujete nic od nikoho. Jo? I když teďka vypadá třeba nějaké mini zoufalství, ale i to je správně. Je tam plně z lásky, aby vás probudilo. A pokud to všechno se jakoby projde, my to necháme projít, tak jak to máte, v důvěře, pokud si jenom teď počkáte a necháte to v důvěře, v nedůvěře projít, co má projít, nebudete to potlačovat a necháte se takhle intuitivně už víst a nemusíte to hodnotit, jestli je to dokonale, tak je jasný, že vy vlastně nic nepotřebujete. To je jenom otázka času, kdy se to projeví. Ti, kteří to nechtějí, mají na výběr v tomto světě, nehledají tuhle pravdu a lásku, tak jsou jinde. Oni to teď neposlouchají. Přesně. A poslouchají to přesně ty, kteří to už v sebe někde, ještě možno předtím, jako vůbec viděli nějakého Františku, Pavla, mňa, alebo prostě kohokoľvek, někde žili a něco tam varili v té kuchyni a někde znútra přišel taký hlas, že ja proste to chcem inak žiť a chcem vlastne tú slobodu a už to vlastne nejakým spôsobom v sebe mali a zrazu si zapnú nejaký YouTube a vyskočí tam napríklad toto video a preboha, však ty to hovoria presne to, ako to ja mám, ako som to vždy cítil, ako som si už v podstate to aj objavil. Hej, čiže my si stále vlastne zdieľame, že koľko ľudí to proste žije a len sa tak navzájom v tom ako potvrdzujeme, že áno. Hej, že spousta lidí, kteří to žijou, za ty 2 roky to vidím, že spousta lidí, kteří to žijou a oni vůbec nejsou vidět. Oni tam prostě napíšou pár komentářů někde, jsou velice krátké ty komentáře, oni to jasně se sebevědomím řeknou, že to tak mají, a oni to tak mají. A prostě je to úžasný jakoby vidět, je to jako já to vidím pod těma videama nebo na těch setkáních a na těch besedách.
Někteří to ani neví, že to mají tak dobře, jako si to neuvědomují a jenom se to ještě víc rozkvete, ale je spousta, kteří si to plně uvědomují, že to takhle mají a nemají ani potřebu někoho provázet nebo dělat nějaké besedy a žijou to. Je to daleko víc lidí, než těch lidí, kteří jsou teď vidět a někoho provádí. Jo. No presne, a to vedomie vôbec není o tom, že koľko mám tých sledovateľov a lajkov, pretože však každé to učenie si nájde tých svojich ľudí, keď niekto akoby chce byť vidieť, ale že je to naozaj o tej kvalite bytia a že naozaj proste to môže byť predavač v kebabe alebo proste nejaká žena na dedine, ktorá už potom prirodzene vlastne priťahuje ľudí alebo jednoducho tí ľudia sa v jej prítomnosti nejako, hej, dobre cítia, sami sa narovnávajú, sami sa proste liečia, alebo ako to nazvať, a vôbec sa nemusí byť pomenované, že to je nejaké terapeutické a pritom to je. Vlastne účelem není, aby se zosvobodil a byl nejaký terapeut, ale väčšina lidí to tak, co se ale mě osvobozuje, nemá ani. A to, že to mám teďka, jako že to dělám já jsem z toho chtěl vystoupit za ty 2 roky třikrát a prostě mě to vede, že to teď mám dělat, tak to dělám, to je vše. Jinak, když to zítra skončí, prostě tak ten prostor mě nabídne úplně jiné nabídky a nepotřebuji tady někoho provádět nebo dělat besedy. Jiné nabídky a budou překvapivější ještě možná, než si vůbec moje mysl dovede jako představit a na to vše se těším, jo, a je to jedno. A když je to teď tak, tak mě to dává ty nabídky, tak jak včera ta beseda, že si můžu užít tohle a prožít jakoby s takovou skupinkou lidí nebo být tady na krásném místě a prostě tady strávit víkend u map a Igora, který vlastně se o nás tady starají a my se tady hodně užíváme, Ive se tady tak líbí a je to krásné místo a tohle vlastně se pořád děje a my jsme nějak o to neusilovali, to se prostě samo, ještě před rokem jsme se ani pořádně nebavili spolu nebo jsme se neznali a tak pozerali jsme se na videách. Pozerali jsme se na videách, ano, ano. Já jsem tě pozeral od začátku, takže Jive tam měla veliký sympatie od začátku. Ona se nedělá vůbec na videa a můžu říct, že možná tvoje videa ty někdy za toho covidu, jak jsi mluvila vždycky na té louce do toho mobilu, u toho stromu nějakého, tak ty první videa vlastně to bylo jediné snad, na co jsem říkám, podívej se na to a ona se na to podívala a už tam něco jako bylo, že s tím rezonovala, co říkáš. A to je presne to, že tie duše, ktoré to vlastne podobne cítia, tak aj tak sa proste všetci prepojíme a niekde sa tie naše cesty stretnú, aby sme si to proste tak mohli žiť a mohli zažívať tú skúsenosť. Takže niekde sa to predsa len rodí v tom našom srdci, v tých našich dušiach a zároveň aj trošku odvahy si to proste dovoliť. Mm-hmm. Hej, že ako mne, vy teda prídete odvážni chlapi aj s tým Mírkom. Ako, to bola ako fakt odvaha aj ten Jirka, ako s čím tu vystúpil, hej. To ako keby boli časy inkvizície, tak... Takže, hej, že odvaha vlastne, že tu je nejaký ezosvet, niečo nejak funguje a ja to proste cítim vôbec inak. Nebral v potaz. Najednou vnímal to vnitřne a proste šiel s tým do toho prostoru, pretože byl určitým spôsobem, na to nebyl ani nijak vybavený, nebyl ten řečník, vôbec si nedovedl predstaviť, že udělá besedu. Tomu vlastne řekla Míša z Loreta, tu první besedu s ním dělala a zařídila u Jirka, říká, no a té Míši, a co já tam budu říkat? A ona, no uděláš besedu. A Jirka vůbec nevěděl a pak viděl, že do toho vstoupil, že udělal ten krok. Děkujeme, Míša. Plynula, co? Že děkujeme, Míša. Děkujeme, Míši, no. Ona byla fakt první, to byla první beseda. A teď se do Loreta vracíme na podzim. Budeme tam mít taky přes duhové koník Jirka Ledvinka, František a já, tam budeme mít besedu. Protože už jenom kvůli té Míši jsem chtěl, ať se zase jakoby to uzavře ten kruh. Tak jo, no. Super. Všetko? Hm? Tak ja vám ďakujem. My ti taky. A ďakujeme aj vám za spoločný čas a tešíme sa na všetko, či už naživo, alebo takto. Na spoločných kruhoch, zoomoch.
Super.